Takže čau ty lidi, zdraví vás do Sam z kanálu Sam TV a dneska tady máme nové videjko ze hry Minecraft. A je to vlastně už, teďka kolikátý přesně díl naší Let's Play série tady z Minecraftu a teďka jsem si všiml, že máme celkem nějaký problém jakože tady s sídlem. Máme problém tak jakože se vším teďka. Jídlo tady nějaký, je paráda, sklo, je tady sklo nějaký. Mně ještě napadlo udělat, tyjo, nevím jak to bude vypadat. Že bychom udělali střešní okna. Ale s tím se já teďka jako nebudu nějak dělat. Já bych se teďka vydal do toho, tam jak máme vlastně ten domeček, ten jakoby ten první. A šel bych tam pro nějaký věci, takže si vezmu tady něco, co potřebujeme. Jo, vlastně my jsme to minule rozbili. My nemáme totiž teďka, my nemáme absolutně vůbec žádný, tady turma nepůjdem, turma jít nemůžeme, protože tady bychom spadli. My momentálně teďka nemáme třeba vůbec žádný železo, diamanty, nic. Prostě jak jsme stavili a jsme teďka jakoby úplně pryč. Tak nemáme teďka žádný suroviny moc a nemáme hlavně ani sekeru. Takže nemáme třeba tady jak těžit ty stromy. A co jinak, jak se vám líbí můj svět, stáhli jste si ho? Jestli ne, tak máte odkaz na stažení tady toho světa. Tak máte v popisku videa. Já pak časem akorát v tom baráku ještě změním, jak se to jmenuje, ještě tam časem změním tu, časem tam změníme, podlahu. Tyjo, tak teď jsem málem umřel, poprvý. Jo, já prostě, mě nezabijou příšery nic, ale já prostě jdu a najednou spadnu prostě. Jo, lopatu máme, dobrý. Zdravím se, že ani lopatu nemáme. Tak to je pohoda, když máme aspoň tu lopatu. Tyjo lidi. Tak ty jsme měli úplně mega moc štěstí. No. Dneska máme nějakou smůlu, jo lidi, já to tak křiknu a já umřu. A psali jste mi, že bych mohl začít hrát vlastně hardcore. Což bych jakože teoreticky aj mohl začít hrát hardcore. A já teďka musím... Ale nevím, proč to nejde dát semka. Jo, už, dobrý. Žádný, když jsem tam teďka někdy dával. A ono to vlastně nešlo. Takže já jsem nevěděl vůbec jako co to je, jo. Tak, tady se to pak musí osvětlit, ale. Wow. Ne, to bouchl creeper. To si dělal, ale já jsem tam ale už cupl lidi. Lidi, já umřu. A to fakt není... Prdel, já tady umřu. Teď si fakt nedělám srandu lidi, tohle je prostě boj o život. Lidi, mi to nepřežijem toto. Tak tudyma nejdem. Půjdeme vrchem, zkusíme to vrchem, jestli to půjde. Ještě, že nás ten skeleton neviděl, nevystřel po nás, protože by nás možná... Protože by nás možná aj zabil, lidi, nás honí pavouk. No, dobrý. Tak snad jsme tomu utekli, máme prostě dvě srdíčka, lidi. Jsme úplně totálně v hajzlu.
Uf. Tak se vyspíme tady. Tyjo, ještě že jsem se prostě tady schoval. Uf, lidi, normálně, mě úplně začalo bušit teďka srdce, ne, já jsem, tyjo, jsem myslel, že ta doma je fakt jako, umřem. Tak. Meč, ten nepotřebujeme, toto si vezmu, když tak, to se bude hodit. Toto si vezmeme, uděláme si chleby a najíme se rovnou. Tak, to stačí. Abychom se najedli a začali se nám doplňovat životy. Takže to nám úplně bohatě stačí. Kole s tím nepotřebujeme, toto taky ne. Jedno železo, 8 diamantů, tady nějaký jídlo. Toto. Glowstony máme, paráda. Ještě glowstonu máme dost, to je tady. Se hodí. Diamanty další, jídlo. Tak. Vezmu toto všechno nahoru, co je tady. Jo, tady je dřevo. Budeme si pak muset udělat nějaký pořádný skladiště, toto se vezmu s sebou. Tak si udělám rovnou ten krumpáč diamantový. Teda krumpáč sekeru. Vezmu si tady knihovnu. Ne. Já jsem zapomněl, že to se ne to. To je jedno. Já jsem zapomněl, že se to vlastně nemění. A ono se to jakoby. Ono to zůstává tak, jak se to nechali naposled. Jsem si nějaký ty vajíčka. Skelet to nepocem. Já vím, že se to po mně nechtěl jít, ale. Máš smůlu. Takže potřebujeme, ostříháme vás. Tak, dej mi všechno, co máte, ovce. Já bych potřeboval. Ale myslím, že červenou. Asi. Máme tady nečervený barvivo. Tady kytky asi nejsou, páme se jestli tady dole. Děláme se jestli tady dole. To hodím pryč, protože to zbytečně právě pokládáme všude. Červený barvivo tady. Paráda. Budeme obarvit nějaký ovce na červenou. Ale já jsem se chvilku jedl, ne? Už si mám zase tak málo. Tak. Najíme se. Jo, tak tebe ještě obarvím třeba. Tak a slyšel jsem, že byste si dali celkem. Že bych vás mohl tady namnožit trošku, tak vás trochu namnožíme. Tak, ostříháme to tady všechno. A zdar. Tak. Uděláme se tady dole, jak to vypadá v naší farmě dole. Jestli tady něco vyrostlo. Vypadá to, že jenom tady mrkve. Mrkve tady. Tak. Tak, farmu tady necháme bejt. Tady máme jak, jo. Tak. Jako já to tady, jako, že jo, to prostě tady bude další místo, jo. Já to tady na to nezapomenu, že jo, samozřejmě. Ale jako budem třeba teďka převážně bývat tam. Nějaký vajíčka tady. Kdo potřebuje obilí. Tak. Jedna slepice. Na tebe, tam zůstaň. Tak, já to vyběhnu nahoru. Půjdu se podívat, co nám tam provedl ten creeper, jak nám tam explodoval. Jestli to nějak extra nezničil, jo, tady to pak musíme nějak vymyslet.
Tady nám uhořil zombík, paráda, ale to tady necháme, to taká sbírat se mě nebudem. Tak. Prasátko, no vlastně ty jdeš za mrkvičkou, že? Tak. Mrkvičku ti ale dávat nebudu, prostě to je moje mrkvička. Tak. Pojedem. Tak, pojedu se tam podívat, jak moc to tam bylo. A nevím, jestli to bylo tady, nebo až tam dál. No, myslím, že až tam dál, že jo. Ne, tak tady to bylo. OK, no. Takže... Tady nám to zničil frajer. Tak, to budeme muset pak spravit, ty koleje. Nažijem sem. Protože určitě je hladovej, takže se tady najíme. Tak. Jdeme tady na ten konec. Tak, vyskočíme. Tady někde jsou, myslím, teďka ty díry. Někde určitě. Jak jsem to tady kopal. Jak jsme spadli. Budeme to pak muset nějak jakože vylepšit, protože... To je docela jako nebezpečná cesta. Tak co? Jak jsme na tom? Jo, tady máme ten barák už před náma, paráda. Tady pak něco ještě postavíme, nějakou vesničku, jste mě psali, ať postavím. Pak jste mě psali, ať v multiplayeru postavím dům pro otroky, což bych jakože mohl postavit. Nebo jestli si to tam chcete postavit sem, jak si tam postavte, ale nestavte mi to hnedka jako tak před barákem, nebo takový zvláštní stavby prostě. Postavte mi tam něco normálního, jo. A nestavte mi před barákem tam nějaký jako ohavnosti, nebo nechci říkat ohavnosti, ale prostě nějaký stavby, který pak ani nedokončíte, nebo nedáte si tam rezidenci a... Což znamená, že ten barák pak tam ani nemáte už. Jo, takže jsem vám to řekl, jak to je. OK. Máme tady... Jo, tak řekli jste mi, že nůžkama se to dělá nejrychleji. Tak já tady vezmu nějakou tu růžovou vlnu. A dám místo toho červenou. Ať je to aspoň trošku... jednobarevný. Nebo jakože... mně se to nelíbí, když je to... Jako takhle to je dobrý. Ale když prostě tam jsou pak ty třetí barvy, už to tak je to takový zvláštní. Co tady je? Ježiši, jsem tady vzal nějakou vlnu. No, nevadí. Tady vlastně nic, tady žádná podlaha se dělat nebude a tady nahoře asi taky ne. Tady bude takový podkroj prostě a tady možná uděláme nějaký třeba nějaký čestky nebo jak jsem říkal, když přišla nějaká návštěva třeba. Tak. Jo, je tady trochu víc oken, ale to vůbec jako si myslím, že nevadí. Toto, že to je akorát. Jo, to je prostě... Není nic těžkýho. Ale není nic jako extra divnýho. Uděláme si čestku. Uděláme si čestku další, protože tohle stačit nebude. Dáme si dvojitou. Tak, tady vyhodíme něco. Tak, vyházíme tady toto. Uděláme si tady... Jo, jídlo tady máme nějaký. Glowstone si vezmem. A jídlo si tady vyhodíme. Takže tady dáme toto jídlo třeba vypalovat, tady dáme. Toto jídlo takhle vypalovat, tady dáme třeba toto jídlo takhle vypalovat, paráda. Tak, už nám to tam všechno se vypaluje krásně. My to máme, my jsme zvyklí takhle, jo. Vezmeme ty glowstony. Osvítíme to tady trošičku. Uděláme to tady takové... Hop, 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 hop,
Hop, hop. Tak, ou, ne, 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 ne. Zůstaneme nahoře, musím tady pořádně osvětlit, protože... Ať tady máme světlo. Já nemám rád tmu a ono... Ono se vám to může zdát, že to bude přesvětlený. Jakože... Vy si to budete mít ten safe toho světa, ale ono jako ve skutečnosti to je jinak, protože vlastně jak to jen říct, no řeknu to takhle, tady ten shader je sám o sobě takový jakože tmavší. Takže ono se to zdá, že to je až moc tmavé, jo, prostě. Že to je takové, že mám třeba snížený. Já super na minimum nebo tak, jakože to je takový tmavý. Ale to je tím shaderem prostě. Tak. Já jelikož příště budem stavět něco zase, tak půjdu natěžit tady nějaký dřevo. Kdyby jsme si měli zajistit nějaký zvířata tady v blízkosti. Ať to tady máme pohromadě. A nebo pokud byste moc chtěli, tak byste mohli začít třeba novou sérii. A začali bychom vlastně ten hardcore. Jo, takže mě byste... Ale jako možná, já bych chtěl jako třeba i ten hardcore i tady toto. Ale nevím, jak bych to stíhal vydávat, no. Protože teďka jako nestíhám ani extra vydávat tohleto. Tak jestli bych prostě stíhal jako, víte co, ještě jako dělat... Ještě pak vydávat jako další videa. Nevím jako jestli bych stíhal. Zrovna jako nějak jako dvakrát. Ono je to jakože už takhle dost časově náročný. Plus do toho jsem ještě přemýšlel, že bych začal jakoby občas dělat nějaký streamy. Třeba že bychom si něco postavili nebo tak. Samozřejmě odpovídal bych vám třeba na vaše otázky a to. A napadlo mě jedna taková věc, že bychom udělali něco, co jsem ještě tady nedělal. A byl by to takovej ask. Takže mě třeba na Instagram, nebo někam, nebo dolů pod video, tak mi pište různé otázky. Ale napište to jako, že napište mi třeba v závorce třeba otázka do asku, nebo jako do asku prostě, a napište tu otázku. A já vám teda nebudu odpovídat jakoby komentem, ale odpovím vám vlastně pak v tom asku. V tom videu bych vám odpověděl. Bylo by to takový speciální video zaměřený jakože na Minecraft. Bylo by to takový Minecraft ask. Třeba kdybyste se na něco chtěli zeptat a tak. Nějaký podrobnosti jako ohledně natáčení, ohledně stříhání, třeba v čem stříhám, v čem prostě upravu ty videa. A tak jakože by to bylo takové zajímavější určitě. A bylo by to takové zpestření, nebylo by to jenom čistě točení jakoby herních videí, ale měli byste tam i ten jakoby nějaký větší kontakt se mnou. Takže mě napište pod video, co si o tom myslíte, a popřípadně napište tu otázku, a ještě jednou vám to teda řeknu, je to, no mají napíšete třeba otázka do, závorce napíšete otázka do asku, nebo ask, nebo napíšte do, závorka ask jenom, a napíšte pak za to tu otázku. Já vám na ní zodpovím. V tom asku, v tom videu. Samozřejmě pokud budou prostě tři otázky, jo, tak nebudu asi kvůli tomu dělat ask. Takže bych vám to třeba zodpověděl během hraní tady v Minecraftu. Jo, takže tak. Abych nedělal prostě jenom tady dvouminutový video jenom kde vám zodpovím na dvě, tři otázky, jo, to je takový zbytečný. Jinak, jak se vám líbí tady ty videa teďka poslední dobou, jak se vám to líbí s tím novým mikrofonem, napište mi dolů pod video na váš názor, co si o tom myslíte. Já si myslím, jako co jsem to tak poslouchal, takže to je mnohem lepší s tím novým mikrofonem. Ještě si budu kupovat asi filtr, jakoby ten pop-up, aby ten zvuk byl ještě kvalitnější trošku. Jako nevím, šumění tam není určitě. To si myslím jako, že jsme bez šumění, takže to je na pohodu. Tak.
Tady máme nějaký nový biom. Ne, to je tam furt ten stejný. Jo. Ono to plně vypadalo, že to je něco jiného. Ale byl jsem to trochu prozkoumávat mimo kameru a objevil jsem, že tady normálně nikde blízko. Nebo aspoň tady ne blízko, tak tady není nikde. Žádný prostě prales. A popřípadně, kdybyste chtěli, abych natočil pak tu hardcore nějakou sérii, nebo nějaký prostě ty, to hraní v, hardcore, v tom hardcore. A chtěli byste, máte nějaký oblíbený svět, tak mě pošlete seed a já bych si na tom světě zahrál. Takže... To bylo asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Už. Jakože takhle to informačně. Mezi tím jsme tady natěžili nějaký dřevo, máme tady já nevím, kolik, no, máme dva staky dřeva, máme stak toho tmavýho, stak a půl toho tmavýho a půl staku světlýho, což je dobrý. Musíme prozkoumat tam ten, to nahoře a musíme to nějak, si tam třeba, nevím, nějak se tam dostat nahoru. Sázíme tady třeba stromy. Nevím, jestli zrovna tady poroste, ale... Tak, my nemusíme chodit někam extra daleko pro to pak. Tak, to tady vyskáču. Tady máme nějaký ovce. Další ovce. Tak. No a co nám teda chybí? Tak chybí nám teda lidí hromada teďka toho železa. Takže bychom... Děláme to tak, že já začneme teďka, jakoby načneme takovou, jak bych to jenom řekl, načnu tady. Děláme lopatu, tak. A nebudeme jako nějak extra dlouho kopat, protože už je celkem jako pozdě a chci se mi jako celkem aj pak spát už, jsem pak takovej unavenej. Takže tady trochu to vykopem. Udělali jsem to třeba... Nebo tady, co je tady to? Jsem říkal, že to tady půjdem prozkoumat za tím barákem. Takže tady je nějaký uhlí, tak to vezmeme sebou rovnou. Takže to uhlí se nám hodí, že jo, na to vypalování. A na torčky a na všechno, že jo, moc to hodí prostě. Tady je láva. Máme nějaký něco, co bych... Tak. Kovano, nerád bych do té lávy spadl, že? Doufám, že ta láva končí a že nebude jako ještě někam dál pokračovat. Tak. Vytěžíme tady to, ten zbytek tady toho uhlí. Tak, vypadá to, že láva končí. Taky by se mohli najít nějaký ten spawner. Toto vypadá, že nikam nevede. Tady jsme našli železo. Tak. Doufám, že se nikde nestratíme. Sakra. Furt skáču nahoru, to pak musím vypnout, ono se, občas je to jako dobrý, jo. Že nemusí to vlastně skákat a... Ale jako občas je to pěkně štve teda. Dobrý, tam teďka nepůjdem. Protože bychom tady ještě někde zabloudili. Lol, kam nás to vyvedlo. Počkat, kde to jsem. Počkej, jestli to vím správně. Tak tohleto, když vyskáču teďka nahoru. Tak... Tady bych, jo, tady mám barák, jo, dobrý. Což parádní úplně. Ups. Hlavně nespadnou dolů, protože to by mohlo celkem aj bolet. Tak budeme prozkoumat další chodbu.
A tento, teď to bude třeba, teď jsme šli tudy. To zkusíme si tady tudy. Mrkneme se, co tady je. Tady nic, tady to končí. Tady nějaký to uhlí, tak vezmeme to uhlí sebou. Tak. Jinak, jak se vám líbilo to video Can Drive This? Napište mi to dolů do komentářů a... Ještě jednou bych moc chtěl poděkovat vlastně vývojářům ty hry, že mě tu hru darovali. Vlastně já měl jsem tu možnost si zkusit zahrát, natočit vám pro vás video z ní. Takže pokud se vám to video líbilo, tak dejte like. A pokud ne, tak dejte, nedávejte nic. Nebo jo, ale klidně dejte i ten dislike. Jinak pokud u tohoto videa bude, co já vím, třeba 70 lajků, tak se rozhodnu, jestli bych udělal soutěž o Minecraft, jakože o jakoby klíč aktivační, že byste měli originální Minecraft. Ne. Fuj, ta voda mě tam prostě musela dotlačit, že? Tady radši zadělám. Tady máme nějaký železo, jsme našli. Ono pak bude muset začít pořádně jako těžit, no. Protože jako nějakou extra velkou zásobu jako surovin nemáme. Takže budeme muset jakoby začít těžit trošku. A já se pak budu muset podívat. Jak se dělají ty cedule. Nebo jako cedule ty. Jak tam je... jak tam je obrázek vlastně, co v té čestce třeba je. Na to se budu muset pak podívat, protože to jsem nikdy nedělal a vůbec si to nevím, jakože nějak nevím, jako jak by se to mělo jakože dělat. Já nevím ani, jak se dělají malby, jakoby v Minecraftu tady. Jakože abyste měli třeba, víte co myslím, jako obrázek, položíte na stěnu a máte z toho prostě obrázek, no. Jo, to je konečná. Dobrý. Tak to proběhneme tady zpátky. Doufám, že tady nezabloudím. Jako, když půjdeme po torčkách, tak asi dojdeme, jako, že? Tak. Jo. Tak já se vrátím domů. Tady trochu osvětlím, se omlouvám. Jak nám tady svítí ta střecha, tyjo. Tak. A jako v příštím díle bychom si asi nějak vyřešili... Pardon. Že jsme si vyřešili nějak vlastně uchovávání... Jakože čestky a tak. Aby prostě jsme to tady nějak nehromadili. Takže jo, pokud se toto video líbilo, tak dej like, sdílej, komentuj. Pokud vlastně chcete ten ask, tak mě napište pod toto video třeba, že chcete ask. Popřípadně pokud máte nějakou tu otázku do toho asku, kterou chcete, abych vám jakoby nějak to vysvětlil nebo zodpověděl, tak napište do závorky ask. Ukončte tu závorku a za to napište tu vaši otázku a já ji do toho asku zařadím a zodpovím vám na ní. Takže jo, pak jsem vám vlastně ještě říkal, že pokud vlastně u tady toho videa bude 70 lajků, tak budu přemýšlet o tom, jestli budu dělat soutěž jako o Minecraft Gift Code, jako mohl bych udělat. Že bych udělal třeba takovou měsíční
nebo dvoutýdenní až maximálně měsíční soutěž. Plus ještě mám možná teďka u sebe vlastně jeden účet GTA 5. Takže bychom si udělali takovej jakoby prostě udělali bychom si soutěž o GTA 5. Takže mě napište pod video, jestli si myslíte, že to je dobrý nápad. Každopádně můžete takhle napsat, chci GTA 5, hoďte like. A napište si, co si o tom myslíte. Napište mi, co si o tom myslíte, pokud si myslíte, že to je dobrý nápad. Tak napište třeba, chtěl bych GTA 5. Popřípadně natoč prostě udělej soutěž o GTA 5. Pokud tady bude dostatečný počet takovýchto třeba komentářů nebo i lajku na videu, tak udělám vlastně tu soutěž o tu GTA 5, a kterou bychom pak vyhlásili jakože vítěze, a ten vítěz by se mnou pak vlastně mohl hrát GTAčko a mohli bychom spolu třeba natáčet nějaký speciální závody a dávat to semka na YouTube. Tak jo, takže pokud se ti video líbilo, dej like, sdílej, komentuj a my se uvidíme u dalšího videa z Minecraftu. Takže se měj a čus!